Dobrý večer. Vy jste mi udělali velkou radost, vy mě znáte, jo? No tak to je bezvadný. Tak to se cítím jako doma. Já moc děkuju, že mi přejete k tomu jubileu. Já bych ho nejradši zapomněla, ale nedá se nic dělat. Tak to je a čeká vás to všechny. Takže to můžu akorát takhle dělat mrkvičku. Ale ráda bych vás blíž. Já neumím mluvit na mikrofon, víte. Takže, no ne, to já za to nemůžu, za to může ten pán, co to tady ladí. No, radši mít. Já bych vás ráda pozvala, protože takhle si s váma nemůžu povídat. A já bych si strašně ráda s váma povídala, což je možné zítra v Českém domě. Takže tam můžete přijít a dokonce klást otázky. A já na všechny otázky odpovím. Jo, odpovím, ano. Já jsem si představila některé otázky, na které bych nerada třeba. Takže já vás srdečně zvu, nebudu dlouho povídat, pač vlastně já tady povídám ne k lidem u stolu, ale k fotografům, takže a já si ráda povídám z očí do očí, tak přijďte zítra a z očí do očí se mě můžete zeptat na cokoliv. Děkuju, mějte se.